Já jsem moc rád, že jsme dnes tady u vás v Lovosicích, v vašem komunitním centru, které poskytuje mnoho druhů pomoci i mimo pandemii, a že můžeme prostřednictvím našich dárců zprostředkovat vaši činnost na další období. Takže Rodinné centrum Mozaika je nezisková organizace, která podporuje rodiny s dětmi. Díky koronaviru jsme museli samozřejmě veškeré služby přerušit, že tady byl opravdu velký zhluk lidí, což nás samozřejmě velmi ovlivnilo. Každopádně díky tomu jsme právě s Krejčí Production, s panem Vojtěchem Krejčím, mohli založit tuto občanskou iniciativu Lovo spolu. A mohli jsme i s dalšími dobrovolníky nyní zahájit pomoc všem občanům Lovosic a dalším sociálním službám, včetně lékařů. Pro mě osobně je to určitě známka toho, že opravdu lidé jsou schopní pomáhat jeden druhému a že i naše pomoc ostatním má velký smysl a určitě jim všem patří velký dík.